Takže ahoj, já jsem Michal a myslím si, že dneska test zajebu na takovou jedinou. Já jsem Tadáš a myslím si, že test zajebu na jedinou. Takže já jsem Petro Durunda a já si myslím, že jsem to zajebal na jedinou. Takže je moje jméno Vojtěch Vojáček a myslím, že jsem to zajebal na jedinou. Takže zdar přátelé, já jsem Vojtěch a myslím si, že zďák bude tak jako dvoje. Co? Čau, já jsem Terka a myslím si, že dostaneme dvojku. Čau, já jsem Verča a myslím si, že dostanu dvojku. Čau, já jsem Páťa. Jinxy, ty vole. A myslím si... Jinxy držka doslova. Že dostanu tak jedni. Hezky!